Klasifik je program, který převede CLP klasifikaci na klasifikaci dle dohody ADR. Klasifik mapuje celou ADR, včetně látek, směsí a předmětů, které nejsou klasifikovány jako nebezpečné dle CLP, například radioaktivní látky nebo infekční látky. Výsledkem jsou všechny důležité informace, které se uvádějí v oddíle 14 bezpečnostního listu. Využití tohoto programu ukážu na následujícím příkladu. Parathion-metyl je klasifikován jako nebezpečný. Má klasifikaci akutně toxický kategorie 2 pro orální a inhalační cestu expozice a akutně toxický kategorie 3 pro dermální cestu expozice. Dále je klasifikován jako akutně a chronicky toxický pro vodní prostředí, toxický pro specifické cílové orgány při opakované expozici kategorie 2 a hořlavá kapalina kategorie 3. Jedná se o látku a zároveň jsme si jisti, že látka nespadá pod žádnou samostatnou položku. Látka neodpovídá žádné z prvních 4 položek a proto označíme pole žádná z uvedených. Zkontrolujeme v přiloženém PDF souboru, zda se nejedná o pesticid. Vložíme název Parathion. Parathion-metyl je uveden v seznamu pesticidů a proto v programu označíme pole ano. Dále dle struktury určíme ze seznamu skupin pesticidů, zda lze tento pesticid do nějaké skupiny zařadit. V našem případě se jedná o pesticid organická sloučenina fosforu a z toho důvodu zvolíme UN číslo 3017. Všechny potřebné údaje k tomuto UN číslu jsou uvedeny na této obrazovce.